A já jsem Aki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme závodit v podstatě. Já jsem se úplně zarozila, když to tam Venda vlastně zapnul a já. Doprčit ne. Já nesnáším závodní ryb. Fakt je nesnáším, jo, protože co si budeme Venda strašně dobrý v tom. A já, jak jsem soutěžový typ, tak mě to nejde. A mě to strašně sere. nebudu kecat, sere mě to, že Vašek všechno vyhraje, ale naštěstí prej to je jenom jako, že budeme jezdit rovně, takže díky bohu, teda doufám jako to, ne, že jsi klasický simulátor, já třeba například teďko už trénuju Maki, jako jo, a tady má okay. Fera trénuju řízení tím, že jsem na simulátoru a dal jsem jenom train, má jsem kliknout tlačítko a tím trénuju, takže já jsem spokojený. A kde seď, kde mám trénovat, ano, mám trénovat, už to vidím, přesně, dobrý. Jenom najeď. Tak dobrý. Trošku se jako hůř s tím ovládá, s tím autem, jakože zatáčky a tak, ale musí se nechat, že to je velice jako vymakaný autíčko, taková jako malá formulka, jo, hodně pidi formulka a taková jako sražená, ještě bych řekla. A jo, já asi budu tady trénovat velice jako dlouho, ale vypadá to začím zajímavě. Po jednom, já jsem na to koukal, ty jako samozřejmě máme Liberty. Je jedenkrát za sekundu, tady máme napsáno, pak no. Až máme 5 za sekundu, ale až máme 800 na jeton, což asi nestínu, no i když možná jo, uvidíme. Necháme se překvapit, samozřejmě budete to mít v popisku, videjka Venda trošku vyjel tuhletu hru, myslím si, že jako za zkoušku nic nedáte a samozřejmě tam najdete i můj Instagram, po případě merch. Okej. Já nevím, proč jsem to řekl, ale okej. Okay. Teďka reaguješ na ten Instagram, že tam nějaký mám, anebo okej, okay, něco v té hře. No, ve hře. Čuč, hele, mám normálně triceratopse za sebou, zadáčuje tam. A já koukám na to, jo fakt. A dostávám 8 za jednou, už jenom jako, tak ne to, jedno, počkej, ale dostávám 8. To jsi to jako nemohl, počkej, a jak to, že to máš zadarmo? Tamhle claim. Dál se mám. Jo, vidím, jedu k tomu, to mi měl jako říct hned na začátku, že zase si to chtěl nechat jenom pro sebe, mě to ne, jasný. Maki mluvila, tak já jsem tě nechal mluvit. To máš říct, Maki, buď ticha a poslouchej. Jo, takhle. Jinak jsem si tady koupil teďko momentálně helmu a díky té helmě prej dostávám o 10% víc. Zatím mi to teda nepřijde, že bych dostával o 10% víc, ale mám helmu aspoň. A jako asi nějaký bonus to bude. Asi nevím, jo. Nevím zatím jaký, ale snad tam nějaký rozhodně no. Budem. A získal jsem teďko 10 nějakých zlatých žetonů, nebo co to je. Ano. A ty předpokládám, že budou na pety. Jo, to jsou na pety. A 3 žetony je to nejzákladnější vajíčko, takže jestli chceš, můžeme si tam teďko jít podívat. Dobře, hele, klidně zkusíme. Jenom takhle ještě, když vlastně točíme, jo. Tak. Rozhodně tady chci zmínit jeden komentář, který jsem teďka nedávno já četla pod nějakým videem. Počkej, tady za 3 coiny, počkej, kde jsem měla jako vzít nějaký 3 coiny. Však máš nalevo, máš dárečky, ne? No až za 2 sekundy se mi to tam... Aha, já už to mám dávno, dobrý, no, tak ty jsi tady další dobu než já, dobrý, mě nezajímá, co? Mám. A chtěla bych zmínit, že vždycky strašně ráda čtu, ježiš, to je roztomilý, to mi připomíná takovou hru na PlayStation, pokud se nemýlím, takovou tu základní na PlayStation 4 nebo 5, co tam byla, a jak tam skáčete, no to je jedno, vrátím se zpět k tomu, co jsem chtěla říct. Strašně, mě vždycky strašně potěší, když čtu nějaký komentář kdekoliv, je to vždycky jako po nějaký dlouhý době, protože to si budeme, někdo se opakuje, ale když je to po delší době třeba na e-mail, Instagram, pod YouTube, je mi to jedno, že když třeba prostě strašně rádi koukáte na naše videa s Vendou, kvůli tomu, že vás vždycky většinou nějak rozesmějeme, rozeselíme a tak. Nevím, co tam děláme tak vtipný, že mám to zvedne náladu, ale mě to pak zvedne náladu, když to čtu, takže Maki, děkuju. Maki, no. Náš život je vtipný. Náš život je spíš jeden velký cirkus, ne, že ne, občas si říkám, kde na ty věci jako chodíme, ale jedna mě asi bych se troska. Měla... velká troska, ano. Myslím si fakt, kdybyste to někdy viděli, tak si budete říkat, no do prdele, ale to nevadí. Oh! Vrátíme se tady zpátky k závodům, už můžu zkusit závodit, já to chci zkusit. Bych si klidně závodil, já už mám rychlost 1500. Ty můj, co to je, ježiš, tohle je autíčko už tím. Dobře, tak já stojím za velšpr... No. To jim za velkou pačku, ne, já možná budu dobrý a já, o, teď to je skvělý, vy nemusíte v podstatě, já nemusím nic držet, já jenom klikám. To fakt? Dobrý, jo. Takže ty závodíš tím stylem, že jenom klikáš, jo? Jenom klikám, jo, jako turbo nebo něco takovýho v podstatě. A předjela toho posledního, takže vlastně já mám nějakých, nevím kolik, ale zvládla jsem to. Vlastně, Makiho už jsem poslední. Makiho dokonce přejela. Chudák, chlap. Jo,
Jo, jo, rozhodně, rozhodně. A sice to trvá asi minutu, ty vogo, tak to ne, že ne, jo. Je to fakt hodně pomalý, nebo takhle, my jsme fakt hodně pomalí, hodně pomalí. Jo, ale Maki, já jsem předjel toho druhýho. Ale jako on nemá víc, že jo, takže já se vůbec jako nedím, takže já budu asi teďka jako trénovat. A mi jde na tom tak špatně. Počkej, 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 už jsem za chviličku ve finiši, musím ho do... ne, že nesmíme dělat bomb. Já tam budu až teďka teprve v tom finiši. Ne, je tam, je tam. Jde nějakej fakt rychlej, ne? Dobrý, jsem... Nevím, kolikátej. Pět turnů jsem získala. Já jsem pátej. Okej, já chci tady vyjet, jeď zpátky. Já si zkusím ještě tady koupit dvě vajíčka, které jsou vlastně za 3 koiny, takže mám na 2 vlastně. A ježišmara, mně se to teda jezdí z jedné strany na druhou. Ale uvidíme, budu spíš asi trénovat, no nic jiného mi nezbývá, jdeme prostě trénovat, jo. Takže jdeme do teďka chvilku, budeme trénovat. Zase to nejhorší, proč dostávám furt to nejhorší? Já taky furt dostávám to nejhorší, něco lepšího, no. Něco lepšího. A že to, že bychom zkusili, hele, vy to ale můžete. Můžeš je dávat dohromady? Ne, nemůžem to dávat dohromady. Jak jako, že nemůžem? Ne, nemůžem. Mám epic! Oh. Cože? Jak jako epic? No? Mám lepší epic? Co zbláznil, ne? Ta tisícovka, já už prusem. Train. Jo, a můžeš to dávat jako do větších? Dal jsem to teďko do větších. Já jsem ti to nechtěla říkat. Ty zmetku! Jak jako, že nechtěla mi to říkat? Dobře, chtěla jsem ti to... Zamlčet, umlčet, no. Zatajit, mi to jedno. Skvělý, no. Nic, já teďko dostávám, prosím tě, 83. Kolik já ty? Dostávám 72. Ty, tak to je dobrý, mám se měl méně jak ty, jo. Ale kvůli tomu, že máš teďka epický zvíře, epický... Jo, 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 tím to určitě bude, to bude určitě ono, Maki, jo, jo. No je to tím. Ne. Já jinak už mám prostě kolik máš speed? Helmu. Jo, počkej, kdeže helma? Já vůbec helma nedávám vlevo ty helmy. Zase, jo? Já jsem si teďko aktivoval tu zelenou, už mám. Jo, já teďka taky, já jsem to neaktivovala ani jednou, takže tady bude možná ten problém, ne? Furt dostávám 72, tak nevím. Možná si to nedává jako procenta v tom, že budeš rychlejší potom. Ne, o 30% víc vinů dostaneš. Dobře, tak co neplatilo, ti pademe do ticho a trénujeme. Bude to nějakou dobu trvat. A few moments later. Mám skoro 10 000 speed a půjdeme závodit, nebo respektive to zkusíme, jo, aspoň něco se pokusit. Doufám, že aspoň předjedu. To je hrozný. Předjedu trošku toho, ještě jako před posledního, chápeme se to, prostě před ještě, ale jako nejsem si tím jistá, jo, a je tady takový menší bug, mám tady teďka momentálně jako 5 petů jsem měla, nemám, mám 3 jenom, jo, ale to nevadí. Maki si to koupila. Rozhodně, ano, jo, hele, z daleného maníka jsme předjeli, skvělý, takže 10 000 stačí, abychom byli vlastně pátý, nebo jo. Šestý. Jsem teďka pátý nevím. Taky, no. Ale jako taky je celá dost napěst, protože, počkej, dám quit, běž pryč z toho, já nechci už jezdit dál. Já čekám, co z něj vylezem. Já jsem být prostě na lepším místě ještě, ale už jsem se tam jo, jako tak. Nedostal. Tohle ještě budeme potřebovat asi hodně trénovat, ale to nevadí. Mě zajímá, kolik dostaneme vlastně vinů za teďka tohleto místo, ještě k tomu, když máme vlastně tu lepší helmu. Vlastně teoreticky, abych si mohla ještě pořídit větší, lepší helmu, ale jako to asi ne. My jsme si s Vendou 33, to je jako v celku dobrý. Když dám auto race a nebudu klikat, co to znamená? Musím klikat? Musíš, jo, myslím, očividně, že jo. Očividně musím klikat, ok. Mě právě zajímalo, že jako ten autorace vlastně, my jsme si tam jako sami jenom dojeli, tady z vás to v podstatě jako asi portne, ale stejně musíte klikat jak ty maníci. Tím pádem já bych asi našetřila na těch 70 vinů, takže si ještě zahrajeme jeden závod, abychom si mohli koupit to lepší bajíčko, protože tam ještě pak bajíčko za 70 vinů a mě celku zajímá, jaký bude mít štěstí na peto. Ok, já jsem teďko zjistil ještě, že ty si můžeš koupit potom lepší káru. Lepší káru, jo? No, na Féra, tady máš garáž velkou a ty tam prostě jenom vyjedeš a no. Normálně si tam vybereš si káru, ale máš to teda taky za viny, jo? Taky asi za viny. Za stovku, myslím si, že vinu to bylo, nevím, teďko už si nejsem moc jistý, kolik byla ta částka, tak bylo to nejlevnější, no.
No jasně, takže to je asi radši našetřit na to peto, těch 70 vinů. Já už teďka jedu teda třetí závod, což je náš poslední teďka, aby jsme získali to vejce. A já budu teda spokojená zatím. Vlastně během toho jsme dostali i dáreček, kdy jsme získali vlastně peta tohletoho médiu, tady ta moje prdelka. Tak vlastně to je nový pet a je celkem dobrý, takže za to jsem ráda. Koukala jsem i za ty vajíčka, co tam dostanete, nebo vajíčka. A ty dárky, tak za 2 hodiny tam dostanete fakt nějaký krásnou, nebo takhle, nevím jestli je dobrý, asi jo, ale je to krásná panda, jo, to je pěkný. Takže to by se mi líbilo, ale asi 2 hodiny to hrát teda nebudu, asi teďka rozhodně ne, ale jako, stojí to za to si myslím. Co se mi líbí, jak vlastně ty peti mají ten, jakoby, jak se to jmenuje, to co za váma lítá, nevím, tak to rail. Mi přijde, jo, rail, tak to mi přijde jako fakt mega cool a zdá se, rare nějakýho doga, hele, jinak nežene, ale tady je vajíčko jako za minus 1 Robux, jak to jako mám chápat, no. Že jako za 1 Robux, nebo? Že ty si koupíš vajíčko a ještě dostaneš 1 Robux. Co? Já nevím. Co? Ne, teďka jako zkoušet to nebudu, jo, co kdyby, já nevím, ale jako přijde mi to takový zvláštní, že tam je jako -1. Chápala bych 1, ale -1, to fakt jako nevím, no. Jdem si to tady ještě projet, co tady teda je. My už teoreticky vlastně, jo, nikam se přesunout nemůžeme. Já se jdu podívat, prosím tě, na tu novou káru. No to je za 200 teda. Tak to no, to fakt nemám. Tady máš všechny káry, čuš na ně. Je, tady je hezká růžová. Golden Machine tady dokonce je, PvP race, okej. Okay. To nepotřebuju, já si tady klimnu 5 kill, čo? Jdem se kouknout teda na ty nový autíčka. Já si ze mě srandu, já jsem to nechtěl říkat. Co jsi nechtěla říkat? No to jsi neměla vědět, že dostaneš to 5 kill, čo? Jo, aha, no jenže ale nejlevnější je tady tohleto, co teďka máš ty. No. Tak koupíme. Škoda, že si to nemůžete upravovat podle sebe jako do barev. To by se třeba líbilo mně. Bohužel, to se nedivím, ale... no. Mně se líbí ty bocásky těch petů, to je mega cool. Jinak máme dalších ještě teda 320, no, jako za tisícovku, to jako na to nemám, pak za 10 tisíc, no tak to se zbláznili. Takže nic, mě jenom teďka zajímá, když teda bych šla jako ještě trénovat, kolik budu dostávat, protože Rebirth musí mít 30 tisíc speed, což je extrémně hodně. Teďka dostávám 156, což je jako dobrý, si myslím, jakože dobrý, jo. Na moje poměry to je jako dobrý. Ale vlastně jako tady nic jiného dalšího není, já si myslím, že jsme asi prozkoumali úplně všechno, co se dalo, takže asi konec, protože jsem... vlastně teďka už no. Musíme jenom trénovat, vyhrávat, získávat lepší autíčka. Celkem mi zajímalo, jaký je v tom rozdíl, nebo jestli to je jenom jako skin. U těch autíček. No jsi o trošičku rychlejší, já jsem ale teďko dostal na 4. místo, prosím. Wow, a kolik máš ale speed? 47 tisíc. Já mám jenom 15, no 16. Tak to bych asi hodně dlouho šetřila, ale to vůbec nevadí, bude to mít teda v popisku videjka, to už jsem říkal, ale to nevadí. My se uvidíme zítra u dalšího videjka a snad už bude lepší počasí, je tam pěkně hnusně teďka. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videjka, mějte se krásně a čus. Čus.